náma. Je to prken pár pod nohama míst, pak můžem říct, co na srdci leží. Chvilku být král, pak vítě hnít, to všichni chcem a to nás baví. Tady teď jsou jenom mý přátelé, jo, jsou bláznivý, stejně jako já, a tak mě chápou, že žít můžu jen tak, vždyť je to má. Hnedle vedle vzniklo zvláštním způsobem. My jsme s Jitkou zpívali v jedné dřívější kapele, pak jsme přestali, pak se mi potom začalo stejskat, Jitce se taky. Přibrali jsme Pavlínku, Patrika a Pavlínu, no a dělali jsme repertoár a začali jsme hrát české písničky. Já dělám základy na softwarovou muziku, jako na počítači udělám základy a my všechno ostatní zpíváme, takže to na half playbacky. A je to taková show Czech Oldies. No a v posledním roce se nám trošičku rozrostlo pole působnosti, protože já jsem vlastně od 15 let dělal divadlo až po tom muziku a po divadle se mi začalo stýskat. Tak jsme vymysleli takový projekt Hudební divadlo hnedle vedle a děláme dětské pořady, převážně dětské pořady hudebně dramatické, kde zpíváme s dětma, hrajeme si soutěže, vymýšlíme různé blbinky pro děti. Otočka, otočka. A teď už se to tak rozjelo, že i připravujeme pohádku divadelní, takže opravdu budeme mít tu šíři od dospělých oldies až po opravdu divadlo, což jsem rád. Tak víte, děti, kdo byl hodný celý rok? Tři, jo? No vy taky ne teda, vy určitě. Většinou se snažím ten pořad postavit tak, aby to nebylo jenom blbnutí při písničkách, ale u písniček, ale aby se něco děti hlavně dozvěděli a aby ty děti byly zapojeny přímo do toho děje. Dokonce nám i školní inspekce na jednom pořadu jsme byli pochválí, že to je interaktivní a že to je, to byli jsme fakt jako, si myslím, velmi pochválení, máme to i na internetu. Je to moc příjemný, když i profesionálové řeknou ano, dělejte to, je to dobrý a pro ty děti to něco znamená, něco si z toho odnesou. No tak často, jak často hrajeme, většinou je to nárazovky, takže červen, prosinec nebo únor, co jsou dětský karnevaly, dětský dny, konec školy nebo mikulášský, tak třeba dokážeme udělat za 20 dní 20 představení, jako teď v prosinci, a jinak třeba o prázdninách je to volnější, takže hrajeme třeba jednou, dvakrát do měsíce. Jako jsou, ale jí hodně těch koulice. Zase to teď ale nezbavím se toho divadla. Taky se jednou za čas snažíme potěšit dětičky, které to potřebují. Takže jezdíme do domu dětí. Zítra nás čeká představení v Motole na onkologii, kam jedeme. Pro kapku naděje zpívat. A pojďte si to s námi zkusit. Pojď to první slovo. My jsme žáci z třetí, sestřičky z
Tak já jsem se dostal k divadlu v 15 letech, navštívil jsem ochotnický soubor v Klášterci nad Ohří, kde jsem nejdřív dělal kulisáka, potom osvětlovače, potom inspicienta, potom jsem hrál, pak mě to přestalo bavit, tak jsem začal psát, hrát a režírovat, udělal jsem si svůj soubor, Kandrdas, ten fungoval nějakých 17 let. A během toho ještě jsem se dostal do umělecké agentury, se kterou jsem cestoval v podstatě celou Evropu. Režíroval jsem ve Francii, v Německu, hrál jsem, zpíval jsem v Německu, Holandsko, v Rakousko, v Francii. To byla hodně velká zkušenost. Krásný, já už jsou tady Vánoce, za chvilku bude štědrý den a já dostanu dárky, já dostanu dárky, snad to nebudou jen párky. V podstatě já jsem to hodně dělal dřív pro dospělí a přitom jsem u dětí začínal a teď se k dětem vracím, protože mi děti přijdou upřímnější a takový je to čistší všechno pro ty děti, ty pořady. Víc si to užívám. Pracuji jako zdravotní sestra v Kadani v nemocnici na chirurgickém IPU. S Tomášem se známe už strašně dlouhou dobu, už vlastně od mých 16 let. Jsme spolu kamarádili, jezdili na tábory. A ke zpívání s ním jsem se dostala až po návratu z Prahy, kde jsem pracovala dlouho v nemocnici. A je to asi tak 5 let, kdy jsme se dali dohromady, začala jsem k němu chodit na zkoušky, zpívali jsme, zkoušeli jsme to a pak mi jednou oznámil, že jdeme zpívat na ples. Nic jsem neuměla do té doby, styděla jsem se, stydím se do teďka, ale vystupuji. Teď momentálně děláme hlavně dětské pořady, zpíváme pro děti, je to úplně jiná zkušenost než s dospělýma, protože ty děti jsou strašně velký kritici, i když se to nezdá. Je to vlastně pohoda, protože to máš zajistit veškerou práci okolo těch dětí, tu zábavu a já jsem tam takový jako doprovod, zaspívám si, ale už jsem ve fázi, kdy i mluvím před dětmi, kdy se tolik nestydím. Maminky, pojďte sem, oni se mnou nemluví. No pojďte, holky, pojďte. Ahoj. Ahoj, děti. Ahoj. My jsme moc rádi, že jsme mohli přijet. Ano, já jsem tě taky ráda. My hrozně rádi děláme lekrací. Jo, my děláme jako taký kopce, vidle krásce někdy, to ani nemůžu přelézt, ne? No. Ale počkejte, my jsme taky, Gabi, my jsme taky zpěváci. No my se o to snažíme, no, Gabi, proto, my jsme fakt dobrý, no, my si to myslíme. Já to vysvětlím, proto my se jmenujeme hnedle vedle, protože někdy jsme v těch písničkách jako vedle, jo. Trošku. Jako nevadí, jo, tak to zkusíme, ne? Jako, zpívali jsme doma vlastně od malička s našima, ale že bych si představila někdy, že budu vystupovat před lidmi, to opravdu, to jsem netušila. Zpívám
zpívám ráda, zpívám si pořád, když nespívám, tak stejně v hlavě mám hudbu, takže jsem takový hudební člověk. Třídě jsem začala chodit do Lidušky k Tomášovi na hodiny zpěvu, který mi později nabídl, jestli bych s ním nechtěla hrát v kapele, a já jsem na to přikývala a od té doby už je tomu asi 7 let, co s ním chodím zpívat po zábavách a hrozně mě to baví a myslím si, že to baví i publikum. V té době, co bydlím v Praze, tak nemůžu chodit na všechny akce, takže nejčastěji chodím zpívat na oldies party, nebo na svatby, nebo různé narozeninové oslavy, nebo plesy. Pocházím z muzikantské rodiny, kde tatínek hraje na harmoniku, mamka také hraje na harmoniku. Muzika mě doprovází celým mým životem už od raného dětství a proto se tomu také věnuji jako svému koníčku ve svém volném čase a hrozně mě to baví. Televize jedna, my teď potřebujeme televize. Hele, tady televize, jo? Prosíte, my tě potřebujeme na chvilku vypnout, protože děti teď budou pracovat, jo? Tak jako ahoj, televize, ahoj.